Ahoj, já jsem vám chtěla dneska jenom říct, že se mi vůbec nelíbí, jak teď všichni nadávají na českou televizi. Já jsem teď třeba koukala na ty české lvy. Hrozně se mi líbilo, jak se tam všichni ty umělci vyjádřili k té současné politické situaci. Hrozně se mi líbí, že tyhle lidi, kteří by vlastně o nás nemuseli mít starost, mohli by řešit jenom sebe, tak v sobě mají tu zodpovědnost i za ostatní občany České republiky. A oni ze své pozice, kde oni jsou vlastně chytřejší než my všichni, než většina z nás, a jsou zcestovalejší, víc toho viděli, víc toho vědí, tak oni mají tu zodpovědnost a chtějí nám pomoct, chtějí nám říct, koho bychom měli třeba volit a koho ne. Někteří si nevšimli, že už je dávno po prezidentských volbách a tak, ale jako i tak je to hezký. Ta snaha tam je prostě. Mají tu snahu, mají o nás strach, mají strach o naší budoucnost a snaží se nám tímhle způsobem pomoct. A vůbec celkově ta česká televize to nemá jednoduchý. Já jsem teď třeba někde slyšela, že česká televize má z koncesionářských poplatků 7 miliard korun. Ne, prosím vás, tak to není pravda. Žádných 7 miliard nemá. Sama česká televize se k tomu vyjádřila, dala stanovisko, že má pouze 5,66 miliard z koncesionářských poplatků. A to jako není moc peněz. Z tohohle toho ta česká televize musí nějakým způsobem vyžít. Plus k tomu, dobře, dejme tomu, ještě jsem tam nějaká almužna z Evropské unie, nějaký dotace, ale co to je, že jo? To je prostě pár korun a z toho ty chudáci musí vyžít, z toho oni musí pro nás natáčet ty reportáže, musí natáčet ty dokumentární filmy, aby jsme se vlastně vzdělávali díky nim. A to vůbec není jednoduchá situace, si to představte. A ono to je celý takový propojený, vůbec ty umělci a ta televize, ty lidi si musí navzájem logicky vlastně pomáhat, že jo? Já jsem teď třeba četla rozhovor s Klárou Isovou, která dřív jezdívala na prázdniny k babičce do Sýrie. Jo, a teď kvůli vám, sobeckým sebestředným lidem, tam už jezdit nemůže, že jo? Protože samozřejmě všichni víme, co se v Sýrii děje. A vy místo, abyste jim tam pomáhali, místo, abyste se jim to tam pokusili pomoct nějak vyřešit, poslat jim tam peníze a prostě se nějak snažili, aby tam u nich ty spory skončily, tak vy se tady jenom sebestředně dohadujete, že nechcete přijímat nějaký migranty a uprchlíky. Se nad sebou lidi ale trošku zamyslete.